že je parahokej tvrdý a progresivní sport, to už všichni víme. Že se ho nebojí ale ani ženy, mnohé může překvapit. Vůbec první ryze ženský parahokejový mezinárodní zápas, který pískali ryze ženy rozhodčí, se odehrál v roce 2007 v Ontáriu a na ledě se utkaly týmy parahokejistek USA a Kanady. We have women from across the country who are so passionate about this sport and helping to grow it. Vůbec první oficiální zápas pod záštitou mezinárodní organizace IPC se ale uskutečnil až o dalších 7 let později a opět proti sobě nastoupily ženské parahokejové týmy USA a Kanady. It's awesome. And then it's also great to represent the nation as we travel to different areas in the United States. We can talk to other young ladies who are playing different sports, whether it's sled hockey or other adaptive sports, and just get them excited. Čistě ženské parahokejové týmy jsou ale ve světě naprosto výjimečné. Tento sport propaguje na mezinárodní úrovni v rámci mužského národního týmu Norska Lena Schredr. V Česku pak v dresu ligové Sparty Jana Nachtigalová. Parahokejistky se ale prohánějí také po ledě Austrálie, jako Sarah Sullivan. Ženy sporadicky nastupují v rámci zápasů parahokejistů NHL. A v Ostravě se v roce 2018 dokonce odehrál světový turnaj parahokejistek. Zúčastnili se ho ale pouze 3 týmy USA, Kanady a světového výběru. Velkým snem pro ženy na parahokejových sledžích je teď hlavně možnost bojovat o medaile v rámci paralympiád. To se ale minimálně na té nejbližší v roce 2022 v Pekingu ještě určitě pro nedostatek národních parahokejových týmů žen nepodaří. What time is it? Game time!